našim krížom v tomto svete sami, ale častokrát si až príliš vyberáme ľudí, s ktorými ten kríž chceme niesť a že nakoniec môžeme prebrať. Jedni druhých bremená znášajte a tak naplníte zákon Kristov. Lebo ak si niekto myslí, že je niečo a nie je nič, sám seba klame. Nech každý skúma svoje dielo a bude mať chválu sám pred sebou, ale nie pred iným, lebo každý svoj ťah myslí. Bože, jestli chceš, abych chodil po tvých cestách a nesl tvůj kříž, prosím, sešli mi někoho, kdo mi pomůže. Čau, čítaš? Bibli. To je super. Ja som sa práve dnes modlila. A modlila som sa o tom, aké je ťažké niesť svoje bremená sami. A to je neuvěřitelné. To je přesně to, co já tady čtu. A nemyslím, že by sme ich mohli poniesť si bremená spolu. Aha. Dobře. Dobře. To je nápad. Čau, ja som Ingrid, to je ale nějaké cizí jméno, ne? Ty asi nejsi Češka, ty jsi Němka. Ale nie. Občianstvo už mám slovenské, moja babka bola Nemka. Aha, no. To asi nepůjde. Promiň. Nepôjde? A prečo? No, to víš, jako já chápu, že máš občanství slovenské už, ale ty geny prostě a ta povaha německé národnosti je jiná. Já jsem Čech, já si myslím, ostatně i stará smlouva hovoří, že Izraelci se nebratříčkovali s Kenáncema. Takže opravdu, možná by si měla najít pomoc někde třeba s německým zboru. Opravdu to nepůjde. Tak keď myslíš? Ach Bože, prosím, pošli mi někoho. Chváľme Pána, on je prítomný, hej! On je našich chválovný. Ó, Pán s tebou, bratko, Pán s tebou. Ja som brat Jan. Ako sa voláš? Teodor. Ahoj, ahoj. Vidím, že čítaš Bibliu. O čom čítaš? O tom, že máme nosit náš kříž na každý den. Nemyslíš vážne, brat môj. Toto nemyslíš vážne. Počúvaj, toto stretnutie nám bolo zoslané priamo z neba. Priamo z neba. Chvála ti, Já to tak necítím. Halleluja, halleluja. Já to tak necítím. Pozri, Brando, dnes som čítal presne toto isté. Toto isté, toto je znamenie. Toto chce Duch Svätý, rozumieš? Duch Svätý chce toto. Halleluja, Pane, halleluja, ďakujem ti. Já si to nemyslím, protože nejsi z mého sboru. Prosím. No, totiž v našem sboru my neuctíváme Ducha Svatého tak jako vy. Takže, jasné, páči sa mi ten zmysel pre humor, určite sranduješ. Ale smysl pro humor to nepatří do církve, tam patří úcta, vážnost, respekt. Já si myslím, že bys měl jít svou cestou, chválit Pána v jazycích a Razumiem. Budem sa za teba modliť. a já se budu modlit. Bože, tak co je to s tebou? Ahoj. Čo čítaš? No, toto je Bible. Tak ako, nie je celkom jasné, čo čítaš. Ja som chcela vidieť skôr, o čom čítaš. No, aha, promiň, onesení našeho kříže. Wow, to je super. To je presne to, o čom momentálne učím u nás v zbore. Aha, nějakého spolku žen, ne? Nie. Je to otvorené pre všetkého. Kľudne môže prísť hocikto aj celý kostol. Ale pozor, tady to asi bude nějaký problém. Prečo? Protože žena nemá vyučovat. Žena má být doma, má se starat o děti, o rodinu, uklízet. A vyučování podle Božího slova by měla nechat někoho povolanějšího. No prostě a navíc je v Bibli psáno, že žena ať ve shromáždění mlčí. Tak mlč. Myslíš? Ja som vám chcela pomôcť. Ostatně já se s duchovní skupiny nebavím.
Tak Bože, když chceš, abych nesl tvůj kříž, tak proč mi nepošleš někoho opravdu pravého? Vždyť to je to nejmenší, co po tobě chci. To je tak úžasné, že môžeme niesť svoj kríž spolu. To je úplne skvelé. Ne, já mám svou Bibli. Já jsem to sám. Určite. Ano, já mám svou Bibli a tomu já můžu. Nič, no. Ale to je aj tak úžasné.